Stolní tenis je sport, do kterého se může pustit téměř každý. V libereckém sportparku se sešli nejlepší hráči českého stolního tenisu vozíčkářů. Nejlepší hráči českého stolního tenisu vozíčkářů se utkali ve třetím kole o tobok českého poháru. Turnaj zahájila primátorka města Liberce Martina Rosenbergová. Odpoledne přijel hráče podpořit i ministr mládeže, školství a tělovýchovy Marcel Chládek. Já mám to štěstí, že zahajuji tento turnaj podruhý. Mám z toho ohromnou radost. Jsem ráda, že si tady můžu chvíli posedět a fandit těm, kteří něco dokážou a pro které to znamená daleko větší úsilí samozřejmě než pro zdraví. A já se tady tak trošku vyčítám, jak my, zdravá společnost, jsme sobecká a nevnímáme potřeby jiných. Tento pohár je pořádán vlastně už, já nevím, řeknu, 10 let určitě, nevím, jak dlouho pořádáme tady v aréně, v Tipsport aréně, ale jinak pořádáme už dlouhodobě tento turnaj. Dneska prostě je tady 45 hráčů, takže to vypadá, že lidi si sem, jak k nám na turnaj, tak do toho Liberce si tu cestu hledají. Myslím si, že se jim tady začíná líbit. Jiří Suchánek obhajoval loňské vítězství, bohužel ale neúspěšně. V základní skupině prohrál 2 zápasy a nepostoupil. Umístil se až na 10. místě. V ostatních turnajích si ale vede dobře a ve světovém žebříčku se drží na 6. příčce. Sport handicapovaných jako obecně není pro v uvozovkách zdravou veřejnost, není jako nějak zajímavý. Já právě říkám, že to je o sobeckosti té naší zdravé společnosti. My si často neuvědomujeme, jak náročné to je. Je to náročné finančně. Spousta lidí si neuvědomí, kolik stojí takový vozík obyčejný a natož vozík speciálně upravený na tento sport. Já si myslím, že tady by opravdu měl zasáhnout stát a ministerstvo a podporovat vozíčkáře a všechny handicapované sportovce daleko více. Oni to potřebují. Já už ho hraju dlouho, i předtím jsem ho hrával tak rekreačně, než se mi stal úraz. Je to dobrá věc, že se tady koná, já vím, a jezdím sem pravidelně. Já jsem za sportovní klub vozíčkářů Ostrava a zatím si vedu dobře, 2krát jsem vyhrál a ještě mě čekají 3 soupeři. Já to beru spíš jako vážnějc a jezdím už 20 let na vozíku po těchto turnajích, protože jsem po úraze, po skoku do vody a určitě to beru vážně a i trénuju docela, takže určitě chci uspět, ale když se to nepovede, tak si z toho hlavu nelámu. Jezdím pravidelně na turnaje, pokud možno objedu všechny. Už asi před 35 lety, když se mě stal úraz, tak hnedka jsme začali trénovat ping-pong v rehabilitačním ústavu. Český pohár má 9 kol, která se pořádají pokaždé v jiném městě. Liberecký turnaj vyhrál místní René Tauš. Pořadí v žebříčku rozhoduje i o nominaci hráčů na mistrovství České republiky. Liberecký oddíl je už po několik let tvrdým soupeřem. Na letošní mistrovství České republiky obdržel celkem 7 medailí, z toho 4 zlaté. Tereza Valchová, televize RTM. Ze studia televize RTM se s vámi, milí diváci, pro tuto chvíli loučím. Přeji vám pěkný zbytek dne a těším se na další brzkou viděnou.